16 týmů. Nelítostné souboje. Jedna arena. Zápasy, při kterých se tají dech. Gama Radio vás zve na turnaj v lidském fotbálku. Přijďte 1. září od 13 hodin do Centrálu v Mostě. A ukažte, co ve vás je. 16 týmů se utká v lidském fotbálku o spoustu atraktivních cen. Čeká vás zábava, napětí a hlavně spousta srandy. Svůj šestičlenný tým zaregistrujte na www.gamaradio.cz. Takhle zněla upoutávka na další vypečenou akci Gama Radia, kterou Gama Radio uspořádalo ve spolupráci s agenturou Svět atrakcí z Hradce Králové. Týmy, které se zaregistrovaly na stránkách Gama Rádia, bojovaly o ceny v hodnotě až 10 000 korun. Více než o výhru šlo ale o to se pobavit a změřit síly s konkurencí, která, jak musíme uznat, byla hodně silná. Trénovaní i netrénovaní fotbalisté porazili tým Gama Rádia na celé čáře a dali nám jasně najevo, že se máme raději věnovat tomu, co opravdu umíme. My se jmenujeme Skunci. Hráli jsme proti Gama Rádiu, dostali náklep, klasicky. Hráli jsme s Black and White a prohráli jsme 14-9. My se jmenujeme Juventus Bílina a jak to dopadlo? Hráli jsme proti Energii nějakým a vyhráli jsme 14-7 asi, jo, něco takovýho. 14-8. Je to docela makačka. My jsme United Energy, tým United Energy. Byli jsme nejlepší, byli jsme lepší, ale prohráli jsme. Nedávali jsme góly, je to hrozně náročný, je tam horko, potíme se, vidíte to samé, jak jsme mokrý, dali jsme to všechno, bohužel prohráli jsme. A co říká na zápas coach United Energy? Líbilo se mi to, myslím, že jsou skvělí. Když jsme nedopadli úplně nejlíp, tak to máme aspoň na příště. Jeden poločas trval 7,5 minuty. Dohromady se hrál jeden zápas 15 minut. Kdo to nezažil, tak neuvěří, ale být 15 minut na hřišti bylo opravdu náročné. Míč byl na všech místech, jenom do brány se mu moc nechtělo a týmy tvrdě bojovaly, aby ho tam dostali. Ty nejlepší z každé rozlosované dvojice postoupily do semifinále a to byl pak opravdový boj. Nikdo nechtěl prohrát. Cílem bylo obhájit čest svého týmu a co si budeme nalhávat, taky vyhrát hlavní cenu. Náš tým v první řadě byl Kovboj podle naší oblíbené hospody. Hráli jsme s Krušnohorem, hráli dobře, byli dobrý. Asi by to měli vyhrát. My měli smůlu. Hrálo se perfektně, hrál jsem to poprvé, ale byl to mazec. Jsem hotový. My jsme tým Krušnohoru, zastupujeme tady naše stavební bytové družstvo. Jmenuji se Míra Horňáček, tam tady parťáky, máme tady Honzu Zámeckýho, to je parťák, ten náš šéf. Máme tady Hedviku, máme tady Zdendu a dva pánové odešli právě kouřit, takže bohužel. Takže my jsme hráli s hospodou Kovboj a vyhráli se 5-3. Do finále se dostali týmy Black and White a Krušnohor. Hráči hráli opravdu s vervou a s nasazením, ale vyhráli ti lepší. Tým Krušnohoru se stal absolutním vítězem a schrábl tu největší odměnu. Sobotní sportovní odpoledne se opravdu vydařilo. Odcházíme unavení, ale s úsměvem na rtech. Gratulujeme vítězům a zdravíme poražené. A těšíme se na další bezproblémovou spolupráci s agenturou Svět atrakcí z Hradce Králové.